televize Galaxy hráč uvádí Pat a Mat parodie díl Jaké vinár? Cože? Jo, vinaři! Protože ono přijde vinaři. Nevím, ale vinaři. To přečteme správně. Co se dělá? A je to... Nevím, co tam dělá Česká televize. No tak, jedeme. Jedeme. Ježiši. Konečně už jsme tady. Jsme 5 hodin na té dlouhá cesta. Já jsem ti říkal, že to nemáš kupovat v Rakousku. A že to má mít dveře. No, ale já to přilezu. A jestli ty dveře hnedka neuděláš, tak tě tím autem přijedu. Tak, otevřu ti to. Víš, že jsem ti ani nemusel otevírat? No jeď. No tak jedu. Proč to vlastně kupovat? To jsme si jsme měli víno. Na něj mám taky chuť, ale proč jsme to neudělali v Česku? Já nevím. Prostě to bylo pěkné, no. Ale jdeme si pro nůžky. Jsou pěkně ostré. Ještě mi šmikneš, to pak přejedu. Tak, nůžky, ještě to děláš. No šmikám, šmik. Tak, šmik, šmik, šmik. Dáme to tam. Nemusíš u toho zpívat. Co třeba pískat? No lepší. No a to budeš čumit, co uděláme. Tak klep, klep. Tak tady to opravíme, spojíme, přidáme to. Hej, pojď mi pomoct, jako. Já ti jedu pomoct. Hej, co děláš? Hnedka uvidíš. Co to je zase za tvůj výmysl? Ježiš, jako kdybyste neměl horší výmysly. No tak někdy mám lepší, ale někdy horší. Ale ty máš někdy ještě horší než já, no. No tak mi to ukaž, ten tvůj přístroj. Takhle to funguje. No a to, co jsi říkal. Říká ten, který opravil dveře na záchod tak. Ježiši Marie, co mě ohrožuješ? Že je vyhodil z okna. Ale to děláš i ty někdy, víš to? Uděláš to jenom ty! Ale děláš takové blbosti i ty, já to jdu zanést. A že to říkáš právě ty, pojďme udělat to víno, než se tady z toho zblásní. No, já to odnesu. Tak. Už mě bolí klouby normálně. Musím to víno udělat jako dárek dědovi Vševědovi za ten automat. No to jo. No, ale... Je to a velká tak, práce, jako. A tak bych mu měl říct, že to byl automat, sám to nevěděl. Ale je kolečko. Uděláme přístroj, chápeš? Jo, tak. Nechceš... Aby to bylo jednodušší. Tak, dáme sem takhle věci. Tak. Ty si tam poraď s těma blbostma. Já to dám tak. Tak. Musíš se u toho pořád pískat. Mě už to štve. Nezapomeň, že mám už sebe auto. Kdykoliv ti můžu přejet. No, radši to pojďme zprovoznit. A řekl jsi mi, ať si nebroukám, tak si mám si pískat. A teď už si nemám ani pískat, tak co si mám dělat, mi řekni. Nedýchat! Co na to říkáš? To nechci. Ty radši nedýchej, abych měl už klid. No tak. Tak udělám žebřík. A já už to mám zprovozně, na to budeš koukat, jak to funguje. Sám to nevíš. Dobře, poš, tak. Já to zapošlu a zapošlu. Jsi to pěkný, no. Ukaž. Ježiši. Nebude toho škoda? Ty jsi to vymyslel. Ale ty jsi mi poradil. Ne, neporadil, však ty jsi to dotáhl. Ty jsi mi řekl, jak to mám udělat. Jsem ti neříkal nic, no ale hrozně jsou z toho pěkný, he? Tak beru to. To jo, ale už asi vím, proč si tohle něco skupoval. Proč? Protože ty hrozny zázračně rostou sami. Jak rostou? Jo, rostou sami, pravda, hej. Normálně, my to vyplijeme a ty konce otočíme a zase to tam je. No to jo, podívej. Však tam ten hrozen jsme brali jen na začátku. No jo. Hele, já ti to ukážu, to ten nemůžeš, takže zatačíme. No, tak já ti to dávám celo a ten díbl ti jdu do... Co se ti stalo? No, není to jiné. Ježiši Maria, to bylo jaksi přes tvoje věci. Ježiš, ono to přetéká. Však jsem ti to právě ukázal, tak si pohodi. Aha. Musíme tím popřemýšlet. No a já
od mámy. Tak, tam si přihlí a vanu. Hop. Ne, rozbila se. Vzal jste sousedovi, že jo? Ano, vzal. A neměl náhodou špikáčky z Kauflandu? Ne, neměl. Škoda. Že měl jenom slibu. On měl jen speny. Ale speny jsou taky dobré. No, nalévám, ale nejsou tak dobré jak z Kauflandu. To jo, ale mohli bychom Kauflandu nebo Penny nebo Albertu, čemu chceš prodat to kdo? No to jo. Tak, ono to přetéká! Cože? Ono to přetéká! Přetéká to! Ono to fakt přetéká! Naštěstí, že jsem stihnul to zastavit. Uf, to jsem nečekal, že z toho bude tolik vína. Z toho se až po od prostě opijem. No, až to doděláme, tu vanu, v té vaně se okoupu. Cože? Jako pořádný vinař, chápeš? Tak, uděláme si vínovicu. No, není problém. Tak dáme si tohle čtoš. A až to doděláme, tak umřeš na kocovinu. Ty na rakovinu. Ty tam? A ty budeš dřív. Umřeš. Jak tvoje babička umřela na rakovinu. A to se nebudeme, ale jsem... A tvoje naběhno, ale jenom to nějak spustit. Jenomže pochybuju, že tvoje babička umřela na rakovinu, když to byla Halina Šelina Pavlovská. Halina Šelina Pavlovská, ale víš, že jsem to skoro vymyslel na to jméno. Ti dám, že to vymyslela tvoje, to je babička. Ne, já. No to je jedno, nebudeme se hádat. Ukaž, jak to teče. Já nevím, ale můžeme to Halině prodat? Jú, pěkně to teče, ale jako... Za jednu kapku se to skoro naplní, to je teda rychlosti, řekla. To jo. No. Tak, já uděláme víno. To není víno, to je vínovica. Tak, podej mi sklenku. Stejně se to opiješ, jak Halina. Tak. Dáme tam. Tak. A teď? A jdeme na to. Jo? Jede to, budeme mít pořádně vína a prodávat to Kauflandu nebo Penny nebo Albertu, čemu chceš? Tak jo. A jdem to okostovat, dá se to jíst, dá se to pít, nevíme. Tak. 3, 2, 1. Teď. Ježiši Maria, co to dělá? Ježiši, mě si to hýbe jaksi. Že si tě toho pití dal nějaký jed. Ježiši Maria, já tě nechci opívat, já nechci zapít. Ježiši Maria, to je jaksi tě. Já vím, že Ježiši. Hele, kámo, proč stojíme na mracích a tam letí letadlo? Které vypadá jak kačena. A je ve stejné výši jako my. No, a jsou tu další andělé. Jak to, že vidíme anděly? No, to si taky říkám. A proč je tu Ježíš, co vypadá jak 3 dny po ukřižování? Já nevím, ale vypadá strašně blbě. Jo, to jo. Ale počkat, že jsi zaplatil ten dluh za tu vinárnu, že jo? Ne. A víš, co to znamená? Ne. Že jdeme do pekla. Ale když jsme někdy ve vzduchu. Jo, my jsme dostihli prodat Penny. Jo, tak jo. Takže placák. Jo, a počkej, jak to si nás nahrávají. Ježiš, ono to mizí. Tak ahoj. Nazdár.